Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert, náš stálý host a skvělý host, pan Jan Skalický. Pane Skalický, vítejte a přeji dobrý večer. Já přeji dobrý večer posluchačům i vám, pane redaktore. Máme dnes výročí, 32. výročí, letí to úplně hrozným způsobem, od událostí na Pražské národní třídě a 82. výročí od v podstatě uzavření vysokých škol na reakci na průvod 28. října našich studentů a represí proti ním, včetně střílení v Kobylisích. Mohl byste o tom povyprávět, jak to vidíte z obou těchto stránek vy? Tak já bych se radši nejdřív zmínil o tom roku 39, ano, protože to je vzpomínka na napadlé naše spoluobčany, naše předky, kteří zahynuli v odporu proti německé okupaci. A to je skutečně výročí, které si musíme připomínat a nesmíme na něj zapomenout. Jak jste řekl, šlo o takové chmurné oslavy 28. října, to znamená výročí 21. výročí vzniku Československé republiky. To bylo, které už bylo samozřejmě po okupaci za protektorátu a kdy došlo k víceméně k nepokojům a k protestům proti německým okupantům. Ta německá okupace samozřejmě ten svůj nátlak na občany, tu svoji jaksi hrůznost v té době teprve stupňovala. Ten protektor říšský byl pan von Neurath, který víceméně byl takovým velmi slabým odvarem toho, co přišlo potom, to znamená Heidricha. Ano. A ti studenti, nebo ti lidé, kteří se zúčastnili víceméně těch protestů, žili v domnění, že víceméně ta odplata toho režimu nebude tak tvrdá, jak se nakonec ukázala ve skutečnosti. To znamená, v rámci těch protestů došlo i ke střelbě. Byl zavražděn dělník Václav Sedláček a byl postřelen student Jan Opletal. To postřelení studenta je doteďka jako ne úplně zcela vysvětleno, protože byl postřelen civilní zbraní, nikoliv vojenskou, a civilní osobou, která na něj vystřelila. Byl zasažen do břicha, v těžkém stavu byl převezen do nemocnice, kde byl operován, a 11. listopadu 1939 na následky sepse, to znamená, tenkrát ještě nebyly antibiotika, ta zranění se tím pádem ukázalo jako smrtelné, student Jan Opletal zemřel. 15. byl víceméně, byla smuteční akce, víceméně jako pohřeb pana Jana Opletala, nejdříve v Praze a pak byl převážen na Moravu, bydlel v nějaké obci u Olomouce. A v rámci toho opět došlo k protestům a víceméně k proti německým náladám v rámci české společnosti, kterou tenkrát už ta německá nadvláda tady nehodlala žádným způsobem tolerovat. A vyvrcholilo to v noci z 16. na 17. listopadu k razím na studentských kolejích, k zatýkání, k tomu, že 12 studentů bylo zatčeno a odvezeno do koncentračního tábora Sachsenhausen, kde strávili 2 roky většinou. 35 studentů z těch 12 se nevrátilo, zdi tam zemřeli a zbytek těch studentů byl propouštěn postupně v letech 42 a 43. A co se stalo dále, že 9 studentských funkcionářů, nebo respektive 8 studentských funkcionářů a jeden Slovák, který zde studoval a žil, byl židovského původu, byli 17.11. popraveni. Rozhodnutím říšského protektora Konstantina von Neuratha byly české vysoké školy k tomuto datu na dobu 3 let uzavřeny jak za trest za ty protesty. A víceméně po uplynutí těch 3 let, jak si vypršení toho trestu, měly být znovu otevřeny, což se samozřejmě do konce války nestalo. A byla nabídnuta možnost studovat dále těm studentům, kteří jaksi by byli ochotni projevovat nebo projevovali náklonost k tomu novému nacistickému režimu. Víceméně někteří studenti toho využili. Nicméně ten zákaz studia nebo tento rozzavření českých vysokých škol se týkalo více jak 15 000 tehdejších studentů.
Takže to je asi k těm událostem, proč si připomínáme toho 17.11. jako den studentů, jako den studentstva, že to byly ty represe vůči české inteligenci. Samozřejmě každá moc, která chce uzurpovat víceméně nebo chce nějakým způsobem nějaký národ porobit, tak samozřejmě první řadě útočí na inteligenci. To znamená, tady si Němci našli ten způsob, jako odůvodnění těch protestů, ten způsob, jak nějakým způsobem český národ, jak si odříznout od inteligence, a tu inteligenci by pěstovali oni na těch svých vysokých školách, kde by byly řádně ty inteligence indoktrinována tou nacistickou ideologií. Ta doba byla poměrně jaksi prudce se vyvíjející právě k horšímu. Toto byl jeden ze zlomů toho období protektorátu, kdy došlo k výraznému zhoršení těch represí vůči českému obyvatelstvu. Další třeba samozřejmě i tenkrát připomenul bych tehdejší protektorátní premiér, byl generál Alois Eliáš, byl to český vlastenec, hrdina, celou dobu, kdy dělal tu nevděčnou funkci protektorátního premiéra, tak udržoval styky s exilovou vládou v Londýně Benešovou a nějakým způsobem se snažil ten osud Čechů zde jaksi ulehčovat a čelil samozřejmě i tehdy, jako dnes máme kolaboranty novináře, tak i tehdy byli třeba kolaboranti novináři a čelil velmi nevýbíravým útokům právě třeba těchto kolaborantů českých, kteří nějakým způsobem požadovali, aby ta vládoucí garnitura, ať už to byl prezident Hácha nebo ta protektorátní vláda, jaksi projevovala tu spojenectví nebo tu podřízenost, tu submisivitu těm německým okupantům, což samozřejmě Eliáš odmítal, a v rámci toho nátlaku třeba připomenu chlebíčkovou aféru, kdy generál Alois Eliáš v nátlaku prostě se byl nucen s touto novinářskou žumpou, která tehdy tady byla, nebo s jejími představiteli, což bylo 7 kolaborantů, tak se s nimi sešel a ve spolupráci se špičkovými lékaři, kteří byli Češi a také čeští vlastenci, jim podal biologickou zbraň, to byly chlebíčky, které obsahovaly mikroorganismy, ať už tuberkulózy nebo tyfu. A podařilo se mu jednoho kolaboranta Lanžovského zlikvidovat tak, že následky té recepce, kterou pan premiér Eliáš pořádal, Lanžovský zemřel, což samozřejmě bylo vyšetřováno Němci, nicméně podařilo se generálu Eliášovi víceméně z tohoto jaksi se nenechat usvědčit, nicméně samozřejmě stejně po nástupu Heydricha byl zatčen a byl odsouzen k trestu smrti právě za ty styky s tou Benešovou vládou. A víceméně toto je období právě ten září, říjen roku 41, kdy tady došlo k tomu jaksi velmi jaksi výraznému zhoršení života českých občanů právě tím nástupem Heydricha, kdy byly prováděny potom popravy a už to nebylo o tom, že bylo popraveno 9 lidí a už bylo popraveno 90 a lidi deportováni do koncentračních náporů. Byly tady samozřejmě potom ty protižidovské aktivity a vyvražďování židů z našich židovských spoluobčanů. Takže to je k tomu roku 39 a k tomu vývoji, který tady byl za okupace. Co se týče toho roku 89, na to vzpomínám jako přímý účastník těch událostí i na té národní třídě, kde jsem byl, tak na to vzpomínám už jaksi s menší úctou, protože se jaksi v země stal takový užitečný nástroj toho, co se tady stalo a co se asi stát nemělo. Situace byla tehdy taková, že socialismus nějakým způsobem se rozpadal. Tady docházelo víceméně k takovým, říkalo se tomu, protistátní akce, že scházeli jsme se většinou u nějakých výročí, jako byl 21. srpen, Palachův týden, výročí republiky a tak dále. Byly to nelegální jaksi shromáždění, které samozřejmě policie nějakým způsobem potlačovala. Tenkrát samozřejmě nebyl internet, nebyly sociální sítě, to znamená i třeba dozvědět se o tom, že se něco děje, nebylo úplně jednoduché. Já
jsem měl výhodu, tehdejší otec mé tehdejší manželky byl jaksi signatář charty a významný disident, takže víceméně jsme o tom byli informováni a s ženou jsme se tohle z toho všeho zúčastňovali, kde samozřejmě vždycky jsme museli zdrhnout a snažit se vyhnout zatčení. A tyto akce byly všechny nelegální až do 10. prosince 1988, kdy byla první legální manifestace, to bylo takzvané Škroupovo náměstí, kdy bolševik poprvé povolil, prakticky od roku 1989, aby se lidi sešli, kteří nebyli organizováni přímo tím bolševikem, aby se sešla nějaká nezávislá manifestace. Bylo to u příležitosti návštěvy Mitterranda v Československu, který si vymínil, že po dobu jeho návštěvy tady nebudou perzekuováni lidé a nějakým způsobem ten systém se to snažil respektovat, takže tam samozřejmě byly ty představitelé toho disentu Havel, Dienstbier a podobní. Sešlo se tam asi 5000 lidí. Když jsme se rozešli, tak jsme se večer ve zprávách dozvěděli, že nějaký kašpar z pražského výboru strany říkal, už nikdy žádný škroupák, to bylo prostě naposledy a tak dále. No a potom byl Palachův týden a to bylo v lednu, že jo. Takže ty protistátní a jak si tenkrát nazývány protistátní a proti jaksi stranické aktivity pokračovaly. Většinou hesla na těch manifestacích byly propuštění politických vězňů, požadavek a svobodné volby a takovéto věci. Co se týče toho vlastního 17. listopadu, to je pravdě velmi, velmi jaksi prapodivná akce, protože oslavu 17. nebo připomenutí 17. listopadu bylo připravováno ze strany nezávislých studentských organizací, které ať už byly institucionalizovány nebo víceméně vznikaly spontánně, ale tuto akci si převzalo SSM, to znamená Socialistický svaz mládeže, předvoj jakési nebo jako souputník komunistické strany. A organizoval to jako jaksi takovou manifestaci na Albertově a na Vyšehradě, kde se měli studenti sejít. A když mi tohle žena říkala, tak já jsem říkal, hele, má na cenu na to chodit, to organizuje bolševici, to organizuje SSM. A jako, prý se tam něco uděje, tak jako půjdeme, tak jsme tam samozřejmě nějakým způsobem se toho zúčastnili. A to jsou ty události jsou známé, prostě potom padlo rozhodnutí, že se půjde do centra Prahy, policie, nebo veřejná bezpečnost tehdy ten průvod organizovala tak, že skončil na té národní. Ty události jsou víceméně známé, jenom bohužel tenkrát jsme si mysleli, že tu cestu toho průvodu, kde jsme byli asi v páté, v desáté řadě, tak, že to jako víceméně určují nějaký studenti nebo něco podobného. Oni to byli STBáci samozřejmě. Takže a na to jsem bohužel přišel později, že to samozřejmě, že jsme byli víceméně použiti jako nástroj, že jsme nikoli nebyli jsme chybatelem té doby, byli jsme jaksi ohloupeným nástrojem prostě výkonu vůle nějakého STBáckého puče. STBáci nás teda tam vedli před ty bílé pendréky a bílé přilby a nějakým způsobem potom začala ta schrumáž a ten jakýsi zásah, kde došlo k tomu velmi známé pro STBácké akci, kdy student Šmíd, potažmo student Růžička, potažmo poručík Zivčák, že jo, STBák, tam hrál toho mrtvýho, toho tvýho, kdy Drahomíra Dražská, jejich telefonistka, o který víceméně Zivčák říkal opakovaně, že to byl jejich člověk, že to byla víceméně STBácký spolupracovník, tak ta protože na ní měli nějaké informace, že laborovala nějak s omamnými látkami a tak dále, tak ta rozšířila tu informaci směrem k úlovi Šabatové a tak dále a ty to potom dá nějakým způsobem rozšiřovali do zahraničních médií. První zahraniční média, která tuto informaci rozšiřovala, byla Svobodná Evropa, což je vysílačka CIA, to asi všichni taky víme, že jo? Takže to byla víceméně akce CIA a STBáků, bych řekl, asi společná a domluvená. A takto jsme víceméně byli ohloupeni a takto z nás udělali blbce, že jo, na tom 17. listopadu. Je víceméně v současné době ještě není úplně vyřešená otázka, to, že to organizovalo STB,
je víceméně jasné, to je daný tou úlohou Živčáka, úlohou Hagenbarta, což byl tajemník, který to měl na starosti, ano. Ale v současné době nevíme, jaká byla úloha KGB v té době, protože tím hybatelem ten změn ve východním bloku byl Sovětský svaz, to Gorbačovo vedení, a v té době tady byl na návštěvě generál poručík Gruško, což byl sovětský zpravodajec, který oficiálně tady měl dohadovat spolupráci se státní bezpečností. Bylo to zkoumáno tím ústavem pro studium totalitních režimů a tak dále, tato úloha KGB, s tím, že se nic neprokázalo. Nicméně problém je v tom, že takovým jaksi jedním z hlavních postav toho ústavu je Pavel Žáček, tehdy zvaný Pažout, který samozřejmě dělá ty historické studie, nicméně Pavel Žáček byl jedním z funkcionářů SSM, který nějakým způsobem se na tom 17. listopadu podíleli, takže slušně řečeno je to člověk, který je ve střetu zájmů, jo, jako historik, a pochopitelně nelze ty výstupy úplně brát vážně, a říkám, tu nelze taky očekávat, že by to jednání mezi našimi STBáky a tou KGB bylo nějakým způsobem protokolováno, kdyby se mělo jednat o provedení puče a převzetí moci nějakou jinou skupinou. V Československu to pochopitelně v protokolech asi nikdo nenajde, a ty současné vztahy naše s Ruskem jsou takové, že nám ruské archivy se asi neotevřou hned tak, to znamená, ta úloha KGB bude asi dlouho ještě na tom 17. listopadu s velkým otazníkem, ale nicméně samozřejmě ta úloha STB je tam víceméně jasná, ono konec konců to vyplývá i z toho provedení, že víceméně ten netknutý režim, který prakticky neměl jako tady významné problémy, že by musel skončit v ten dan, v tom období toho listopadu 1989, tak prostě náhle skončil. On skončil, protože více mi to bylo naprogramováno a že část STBáku začala spolupracovat prostě s těmi zahraničními subjekty na převzetí moci v Československu. Potom z toho samozřejmě vyběhl ten Havel, vyběhlo z tohoto občanské fórum, a potom z toho hlavně vyběhlo to, co se dělo kolem České národní banky, to znamená Tošovský a celá ta banda pod Tošovským, která řešila bankovní sektor a řešila de facto přes bankovní sektor a přes úrokové sazby, tedy řešila tu likvidaci československé ekonomiky, která nějakým způsobem pravděpodobně tomu světu vadila. Chebíček do rakve tomu dával potom Havel tím, že Československo přeci nebude vyrábět vojenský materiál a přenechalo ty trhy Němcům, Američanům, Francouzům, celé prostě komukoliv. Takže to je asi k tomu listopadu, který, říkám, pro mě to je velmi potupné, že jsem tam byl, nebyly zdroje informací, já jsem si myslel, že československá televize je prohaná, myslel jsem si, že když si poslechnu Hlas Ameriky, tak mi tam říkají pravdu, prostě nebylo ty informace, kde ověřovat, naběh jsem si a udělal jsem tam prostě sobě i této zemi prostě takovou službu hlupáka, no, prostě stalo se mi to. Pane Skalický, vůbec nic si nevyčítejte. Já o sobě říkám, že já jsem se na tom taky podílel. A i když jsem 17. listopadu nebyl přímo tam, tak taky už jsem nebyl student, že jo, už jsem byl člověk ve středním věku. Ale taky jsem potom fungoval jako užitečný idiot. Nicméně, dneska jsem si přečetl vyjádření, podle mého názoru pravdivé vyjádření ex-prezidenta Václava Klause, který prohlásil, že 17. listopad nebyl vůbec dílem disentu ani dílem studentů, ale že to bylo naplánované. A vyplývá to z logiky věci, protože my jsme byli v podstatě předposlední socialistický režim, který padl. Pod nás už padl v prosinci jedině a tam tekla krev, včetně krev Čaučeska a jeho ženy v Rumunsku. Takže to nebylo jenom tak, to bylo naplánované a postupně to šlo přes všechny socialistické státy. A já se vás zeptám, nebyla to už tenkrát předzvěst barevných revolucí? No, ten způsob byl stejný, i peníze Soroše, aktivity Soroše, sorošovských
sorošovských satelitů, to všechno tam bylo. Ano, samozřejmě byla to přes barevných revolucí, ale samozřejmě muselo to umožnit ta krize, která byla v Sovětském svazu, to znamená velmi neúspěšná takzvaná perestrojka Gorbačova, ekonomický rozklad Sovětského svazu, kdy Sovětský svaz víceméně se vyčerpal tou válkou v Afghánistánu, byl uzbrojen ano. De facto tou Reaganovou administrativou, to znamená většina zdrojů Sovětského svazu šla na zbrojení, tak aby udržel krok se Západem, aby byl víceméně bojeschopný, a víceméně skončilo to ekonomickým krachem s tím, že prostě tady se ukázal socialismus jaksi jako nepříliš funkční společenské zřízení. Je to tak, a na druhou stranu už kdysi, když se dostal k moci Donald Reagan na první volebním období, tak Zbigněk Břežinský byl dotázán, kdy padne konečně ten sovětský blok, a on prohlásil, až bude mít svého člověka na místě generálního tajemníka UVKSSS. No a ten člověk se tam opravdu objevil, a to byl Gorbačov. Takhle, já upřímně řečeno si nedokážu představit, že by to byl agent Spojených států nebo nějaké té globální mafie, nebo jak to nazvat. Já si myslím, že to byl člověk, který byl mladý, progresivní a velmi naivní. Protože samozřejmě hlavní událostí toho roku 89 nebyla nějaký změny společenských v Československu, ale bylo to sjednocení Německa. A na sjednocení Německa se pracovalo velmi dlouho, s tím, že asi od roku 87 se to k tomu směřovalo, že dojde ke sjednocení Německa v rámci jednání o sjednocení Německa, kdy to samozřejmě znamenalo, že třeba sovětská vojska jako okupační vojska z bývalé NDR odejdou a nechají ten prostor víceméně nepokrytý, byly dohody o budoucím uspořádání Evropy, a ty dohody o budoucím uspořádání Evropy zahrnuly víceméně ten střed Evropy jako neutrální území, kde nebude víceméně vyvíjet žádný pakt, žádnou činnost, to znamená, nebudeme členy ani Varšavské smlouvy, nebudeme členy ani nějakého NATO nebo něčeho podobného, že to prostě bude nějaký neutrální prostor, který bude ten Západ a Východ rozdělovat. To samozřejmě, Gorbačov na to samozřejmě skočil a odkýval to, jak to bylo, a víme všichni, že tato dohoda vůči pozdějšímu Rusku, tehdy Sovětskému svazu, dodržena nebyla, a de facto ta studená válka nikdy neskončila, protože toto zatlačování té Ruské federace pokračuje doteď. Jinak já tady mluvil o tom tady u mě v rádiu před časem Josef Skála, který byl předsedou Mezinárodního svazu studentstva, celosvětového svazu studentstva dlouhá léta, on byl jedním předsedou. A v době, když vládnul v Sovětském svazu Gorbačov, tak on tam byl jako předseda Mezinárodního studentského svazu pozván, a byl pozván i k paní Rajze Gorbačovové. A on tam nám vyprávěl, že byl velice překvapen, když Rajza Gorbačovová měla na nápis, že to je kancelář Open Society Foundation. A před ten kanceláři, když přišel, tak tam Rajza Gorbačovová seděla za psacím stolem a vzadu nad sebou měla ohromnou fotku George Sereše, jak si s ní podává ruku. Toto říkal Josef Skála, který to viděl na vlastní oči. To znamená, že už tehdy, a všechno všeobecně je známo, že hybatelkou Michaila Gorbačova byla jeho žena, která byla mnohem schopnější. Takže tento fakt, a to se můžete zeptat Josefa Skály, to potvrdí, takže tento fakt nahrává tomu, že v podstatě Gorbačov přes svoji ženu měl určitě napojení na ty sorešovské, řekl bych, nitky. To jistě, o tom není pochyb, ale teď je otázka, jestli to bylo víceméně, jestli to byl agent, to znamená, jestli to byl nepřítel své země, anebo jestli to byl naivní hlupák. A já spíš se přikláním k tomu, že to byl naivní hlupák, který na to skočil,
na ty hezké bláboly o tom, jak Open Society Fund bude pomáhat lidem a dělat občanskou společnost a dělat to blaho na zemi. Konec konců dneska máme tady několik milionů lidí, kteří těmto nesmyslům věří a jsou to naši spoluobčané, přestože už máme internet, máme sociální sítě, máme možnost ověřovat informace z mnoha zdrojů, což tenkrát nebylo. Tenkrát vycházely noviny a vybesílo rádio. Ano. Takže samozřejmě je možné, že v tomto směru i selhaly zpravodajské služby Sovětského svazu, nebo že těm zpravodajským službám v rámci toho boje, který tam byl mocenského, on nevěřil. To všechno je možné, že se stalo, ale nemyslím si, že by byl na výplatní pásce. Ne, to nemusel být, ne. To nemusel být, on byl, řekl bych, ovlivněn, protože on moc moudrosti nepobral. A navíc za jeho prezidentování došlo k rozpadu Sovětského svazu a profesor Oskar Krejčí ve své skvělé, opravdu skvělé knize, která se nedá číst jako beletrie, to je Geopolitika Ruska, to je opravdu kniha ke studiu, dlouhodobému a pečlivému studiu, tak tam uvádí jednu velmi důležitou, pane Skalický, informaci. A on se dostal do archivu, takže to je pověřené. Ve všech svazových republikách před rozpadem Sovětského svazu proběhla lidová referenda s otázkou, zdali chtějí zůstat ve svazku Sovětského svazu anebo se osamostatnit. Ani v jedné zemi Sovětského svazu referendum nebylo pro odtržení. Všechna referenda byla pro setrvání a existenci Velkého Sovětského svazu. A přesto ti vůdcové jednotlivých těch zemích, hlavním takovým tím hýbatelem byl tehdejší ten předchůdce, jak on se jmenoval, Ševarnadze, který byl jakoby mluvčím, tak přesto, že lidé rozhodli, že nechtějí, aby se rozpadl Sovětský svaz, ty vůdcové to roztrhali. Právě protože chtěli být tím hlavním kohoutem na tom jednom, i když menším smetišti. Přesně tak. Jo, to byla schůzka Ševarnadze z Bělorusko, Kučma za Ukrajinu, Kučma, a Jelcin, Jelcin za Rusko. Ano. No a samozřejmě každý chtěl mít jaksi absolutní moc, chtěl být sám jaksi diktátorem své země a de facto na této schůzce rozpustili Sovětský svaz. Takže to je pravda a další, to je v podstatě i následek celé té, řekl bych, změny v Evropě v 89. roce, protože ono se změnilo, pane Skalický, a to bych rád slyšel od vás, protože vy jste chodící encyklopedie, tak tam byla i změna v politice západoevropských států. Zejména no, tam byl hlavně střed. Tam byl střed víceméně mezi takovou tou kolovou myšlenkou, co s východním blokem, to znamená pomoci mu na úroveň západu. Ten hlavním takový hybatel té kolovy myšlenky byl tehdejší ředitel Deutsche Bank, Herrenhausen, Alfred Herrenhausen, který nějakým způsobem připravoval na pokyn kancléře Helmuta Kohla jakýsi Marshallův plán pro východ, jak teda pro ty připojené východní země, pro to východní Německo bývalé, tak pro nás, Polsko a tak dále. A potom tam byl tlak v rámci Bilderbergu na to, že dojde ten východní blok, že se víceméně zotročí na principu neokolonialismu, co znamená, že si z toho ten deep state, kterého nazýváme deep state, tenkrát můžeme říkat koncerny nebo cokoliv, velký kapitál, že si veme to, co bude chtít a všechny ty starosti se mu nechají na hrobu a celý se to hezky zadluží, tak jak se stalo. Je potřeba říct, že ten 17. listopad pan ředitel Herrenhaus přežil asi o 23 dní, 30.11.89 byl zavražděn velmi sofistikovaným atentátem. Ten atentát směřoval na jeho pancéřovou limuzínu a byla to speciální nálož, která zabila jeho, lehce zranila pouze jeho řidiče a byli tři podezřelí, nebo jsou doteďka, protože samozřejmě ten vrah nebyl chycen, nebyl souzen. Je to frakce rudých brigád, to znamená jaksi levicoví teroristé, kteří působili v Německu. Byla to, jako podezřelí, byla označena východoněmecká štázy, to znamená ta tajná policie, obdoba naší
státní bezpečnosti a CIA. Samozřejmě, že oficiální výstupy vždycky směřovaly k tomu, že to způsobily ty Rudé brigády, ale jak třeba víme z vraždy Alda Moora a z operace Gladio, která probíhala ve spolupráci CIA a jaksi teroristů v Itálii, tak samozřejmě lecos nám napovídá, že ta CIA by zatím stát mohla. A pochopitelně, když vezmeme otázku motivů, tak pro Rudé brigády by to byla vražda prostě kapitalisty a celkem pro štázy v době, kdy už bylo jasné, že dojde ke sjednocení Německa a naopak ta politika toho Renausena byla víceméně prorozvojová pro ty východní země. To asi žádný význam nemělo, ale mělo to rozhodující význam pro ten náš budoucí vývoj nebo budoucí vývoj toho východního bloku, jak se k němu bude přistupovat, jestli teda jako k zotročené zemi a po nějakým protektorátům, nebo jestli se jim nechají nějakým způsobem rozvíjet na úroveň toho západu. A tam samozřejmě bych viděl ten motiv, že nějaké ty temné nitky na straně, které ovládaly tu CIA, tam mohly být. To znamená, faktem je to, že vražda Herrenhausena znamenala prakticky změnu, nebo Kohl musel upustit od toho takzvaného nového Marshallova plánu a došlo tady k tomu, k čemu došlo, to znamená, zejména právě díky těm úrokovým sazbám, které tady byly, došlo k tomu, že co z naší ekonomiky chtěl, kdo jakýkoliv cizák, který měl přístup k cizím úvěrům, tak si to vzal a ten zbytek víceméně tady umřel. Takže to jenom prostě na dokreslení té situace, která tady nastala, že rozhodně ty motivy k těm změnám, které tady nějakým způsobem se viditelně odstartovaly 17. listopadu a v skutečnosti dávno předtím a které daleko přesahovaly do 90. let a přesahují do dneška, rozhodně nebyly o tom, že se vláda jaksi navrátí do rukou českých lidí. To jako o tom to v žádném případě nebylo. Já si myslím, že naopak to bylo o tom, že vláda se vzdálí z rukou českých lidí ještě dál, než byla za těch komunistů. Je to naprostá pravda, když si vezmeme ekonomickou situaci k 31. prosinci 1989, tak Česká republika na tom byla, co se týče toho salda finančního, velmi dobře, protože jsme měli větší pohledávky nežli dluhy. No a podívejme se, dneska je Česká republika stejně jako každý stát bývalého socialistického bloku, tak je neskutečně a nesplatitelně zadlužen. A to ještě Česká republika, byť jsme měli, jak jste říkal sám, rozbit průmysl a ekonomiku, tak je na tom ještě poměrně dobře, například na rozdíl od Polska, které je na tom ekonomicky mnohem hůř než my. A to už nemluvím o těch dalších zemích tam na Balkáně třeba. No říkám, ono to víceméně dopadlo tak, že jsme se k nám víceméně ten západ se k nám začal chovat jako ke koloniím. Co je zajímalo, to si vyzobl, a co je nezajímalo, tak to nechal uhynout právě díky tomu, že ty úrokové sazby tady byly nastaveny potom v roce 89 tak, aby nikdo z domácích podnikatelů na tom trhu nemohl obstát. Ano, přesně tak, tak to bylo nasazené, přesně. Já si tak méně vzpomínám, že když si prohlásila Margaret Thatcherová, že varovala před spojováním Německa v době, když jsem se to dozvěděl, opravdě řečeno ze Svobodné Evropy, tak dávno se o tom ještě, to bylo dávno před listopadem, ještě se o tom nemluvilo, ale ona už tehdy varovala za prvé před sjednocením Německa, protože jste, jak jste říkal, se o tom jednalo už velice, velice dávno, a za druhé varovala... Tam se hlavně čekalo na smrt Hesse. Protože tam byla obava, co by Hess v rámci toho ještě třeba mohl říct z té minulosti. Takže ten proces vlastně začal poté, nevíme, jestli skutečné nebo fingované sebevraždě Hesse. To bylo tuším v roce 87. 87 a do dneška není vyřešeno, protože jsou tam velké pochybnosti o tom, že se sebevraždil sám. Dokonce jsem četl nějakou výpověď, nějaké knihy, literatuře faktu, ohledávajícího lékaře, který tvrdil, že
způsob nehod, neodpovídal sebevraždě, ale spíše vraždě. Přesně tak, ale zase bylo mu asi 95 nebo kolik, když jako odešel, to znamená, není to neobvyklý věk a otázka, jestli to, co se říká, to znamená, že tam byly nějaké důvody právě pro zahájení toho procesu znovu sjednocení, že se čekalo na to, až zemře, nebo nikoliv, to asi nezjistíme a pochybuju, že naše generace se k těm informacím dostane. A na druhou věc, Margaret Thatcherová varovala před vstupem Velké Británie do plánované Evropské unie, to znamená nikoliv EHS, ale to, co z toho jako udělali, a ona říkala, že to bude znamenat konec Evropy jako takové. No a opravdu měla správnou vizi, protože to tak je. Ano, já si myslím, že Margaret Thatcherová byla velká politička, protože já, jak je o mě známo, že smýšlím pravicově, tak jako já v tím vidím velký jaksi morální a politický vzor. Takže a bohužel, co se týče té bezpečnosti Evropy, co se týče měnové politiky, tak všechno, co říkala, bohužel ty dějiny potvrzují. A u nás to bylo úplně evidentní, když se dostal k moci pan Tošovský. Protože to, co udělal s československým zlatem v Národní bance, no tak za to by měl stát před soudem a měl by dostat doživotí, protože to byla loupež za bílého dne, pane Skalický. No, víceméně, pan Tošovský se dostal k moci, protože si to globální organizovaný zločin objednal. Tady došlo k situaci, že panu Klausovi trvalo dost dlouho, aby pochopil, co se tady hraje. Hmm. Ale ve chvíli, kdy to pochopil, tak začal účinně bránit nejrůznějším lumpárnám a teďka tehdy gro lumpáren bylo rozkrádání bankovního sektoru. Hmm. To znamená, on začal klást odpor, to jsou svojí řádně zvolenou vládou, proto tady šlo k puči, takzvaný sarajevský atentát, kdy byl odstraněn. Ti pučisté jsou známí, do této doby prostě figurují v politice, doteďka víme, že jsou to Bakalovi spolupracovníci, to všechno, jo, Kolář a podobně. Takže to všechno je známý. Ty nikdy nebyli potrestáni za tento puč a tento puč právě vynesl po dohodě s Havlem do premiérského křesla Tošovského, bývalého guvernéra Národní banky. A tady došlo právě v tom období vlády Tošovského k rozkradení toho bankovního sektoru a to zlato, to myslím už bylo za tůmy, ale to zlato bylo jenom taková třešinka na dortu, protože tady šly do háje víceméně všechny banky. No. Ty malé banky šly do háje jako en bloc a daňový poplatník zaplatil v krátkém ty peníze, o které by přišly a ty velké banky byly sanovány prostřednictvím konzolační banky, konzolační agentury, to znamená de facto z nich se vykupovaly ty špatné úvěry a cpaly se do nich peníze někdy opakovaně, to znamená prakticky celý bankovní sektor k čertu, akorát velké banky byly označovány za tolik velké, že nemohou padnout a daňový poplatník to zaplatil jiným způsobem než ty malé banky, kterým se odejmula licence a kde se teda vypláceli ty vkladatelé nějakým způsobem ze státního rozpočtu. Ale my jsme ten bankovní sektor zaplatili opakovaně, my jsme ho zaplatili v obrovské míře a to všechno víceméně je tady k tíži právě toho vedení, bývalého vedení České národní banky, která tohle to připustila. To je asi největší problém po listopadu 89, co se týče těch ekonomických škod, kromě toho nedostatku v kuponové privatizaci, že ty dematerializované akcie neměly číslo, to znamená, ještě někdo vygeneroval potom navíc, tak nebylo možné rozlišit ty falešní a ty skuteční, tak samozřejmě ta politika České národní banky, ať už ve vztahu k udělování licencí, ve vztahu k tomu bankovnímu dohledu a ve vztahu k tomu nakládání s těmi bankami, ke kterému tady docházelo. Říkám, je to asi největší problém, který nějakým způsobem tady založil ty ekonomické problémy, které máme dnes. Víte, mě to fascinovalo, když, a dodnes to tvrdí někteří ty blouzivci, že ten socialistický ekonomika musela padnout, protože nebyla života schopná. Já vždycky říkám, tak mě vysvětlete například Zetor Brno. Ten vyvážel až do roku 90 traktory do 80 států světa. Java vyvážela do 40 států světa. Tatra
to byly všechno velice lukrativní podniky. Všechny šly do kopru. Některé se podařilo zachránit, ale už jenom paběrkují a nesmí udělat velký kšeft. Vistatra, která měla před lety mít kontrakt na velikánský kontrakt do Číny, jenomže to Evropská komise tehdy zakázala, takže jsme to tam nemohli posílat, ty Tatry, nemohl ten kontrakt nemohl být jako podepsán. A pak jsem se dočetl, že ten kontrakt podepsal německý MAN. No jistě, tak jako to je, ta korupce je základním principem fungování Evropské unie, takže tady jenom jste to potvrdil, ale tam jde o to, že za prvé samozřejmě to bylo ta privatizace toho státního majetku, která byla samozřejmě nutná, protože ve chvíli, kdy ten majetek zůstane státu a bude mít pouze správce, nikoli vlastníky, tak bude více ohrožen, protože samozřejmě se bude rozkrádat, tak jako se rozkrádá prostě obecně ve státním sektoru nebo v municipalitách. A pochopitelně ten český nový vlastník si na ten majetek musel vzít úvěr a ve chvíli, kdy úroková sazba byla 17%, úmyslně nastavená takto, no tak samozřejmě ten jeho projekt musel zaniknout a musel být nekonkurenceschopný. To bylo to první zahřívací kolo, které vyčesalo víceméně tu naši ekonomiku. Potom tam byla ta nepovedená kuponová privatizace, kdy docházelo víceméně ke generování těch podvodných akcí, tím fiktivním navyšováním základního mění, kdy samozřejmě zase ty podniky byly tunelovány a opět šly pod vodu. Co se týče toho Zetoru, nebo co se týče té Javy, tak tam už v tom období před rokem 89 jsme měli trošičku zkus. My jsme jako socialistická země malinko zaostávali, to znamená, nás v těch motocyklech předhánělo Japonsko. Začínalo se objevovat cosi čínské, což je teď víceméně gro trhu, ale to Japonsko, Itálie a tak dále, v těch motocyklech už bylo trošičku jinde. A pochopitelně jde o to, že ta Java byla poměrně malá fabrika. A jestli chcete vyrábět za konkurenceschopné ceny, musíte vyrábět v obrovském množství a to jsme nedokázali. Co se týče toho Zetoru, tak to byl spolehlivý, dobrý traktor, ale zase ty fabriky venku dokázaly být větší, dokázaly vyrábět ve větším objemu, to znamená opět ten Zetor měl problém na trhu s cenou a teď jde o to. Dokud byla koruna nesměnitelná, tak víceméně šlo o to, že my jsme vyvezli traktory a vyrobili jsme za ten vývoz traktorů nějaké dolary za nějaké peníze. Rozhodně to nebylo za oficiální kurz, což bylo asi 7 korun, ale bylo to třeba za 20, za 25 a tak dále. Jak se povedlo ty traktory na tom zahraničním trhu jaksi umístit? Ve chvíli, kdy došlo tady k tomu, že koruna se stala směnitelnou, což byla za vlády Václava Klause, tak byl nastaven nějaký kurz toho dolaru, což bylo kolem těch 30 korun, ta marka byla asi nějaké 16 nebo kolik, ono to nějakým způsobem jak kolísalo, tak jak se měnil kurz marka dolar. A pochopitelně ten exportér, který by vyvážel, už v tom směnitelném kurzu se musel do těch nákladů vejít. To znamená, zase už tady nešlo vyrábět dolar za 35 korun, protože by pochopitelně ten biznes byl ztrátový. Navíc pochopitelně ty fabriky byly zasaženy právě tou vysokou úrokovou sazbou, kterou jim nadělala Česká národní banka. Takže jako rozhodně ten náš průmysl po roce 89 nebyl v dobrém stavu. Ty naše výrobky nebyly, bych řekl, hoch jako světová špička. Spousta výrobků se tady vyráběla víceméně proto, aby se plnil plán a dělali se na sklad. My jsme měli obrovské zásoby nejrůznějších výrobků, které byly z velké části neprodejné. To byl další problém naší ekonomiky. Nemyslím si, že jsme na tom byli jako dobře, ale samozřejmě byli jsme na tom dobře z hlediska zadlužení, to znamená, ten náš majetek aspoň nebyl záporný. Jo, což bohužel teďka jako je z velké části. Ale samozřejmě, kdyby došlo na ty projekty toho takzvaného nového Marshallova plánu, kdyby teda Kohlovi se podařilo nějakým způsobem prosadit to, že se budou k těm východním zemím chovat důstojně, tak bychom na tom byli daleko lépe, než tak, jak se to nakonec vyvinulo s tou formou určitou neokolonialismu, která na nás dolehla. Pane Skalický, pojďme na, máme 4 hodinky do přestávky, můžeme potom to vzít i po přestávce. Bezpečnostní riziko pro Českou republiku pocházející z napětí mezi
Běloruskem a Polskem. Tam je to kvůli migrantům a teď už se ozývají politici, jak naši, tak evropští, že by se měl, jestli není takhle, otázka, zdali není na čase aktivovat článek 4 Washingtonské tedy smlouvy NATO, která hovoří o přímém napadení členského státu NATO, kdy ostatní státy, členské státy jsou mu povinny pomoci. Jak vidíte to nebezpečí vzniku ozbrojeného konfliktu, protože Bělorusko s Ruskem má podepsánu dneska v podstatě svazovou smlouvu, včetně hospodářské a vojenské, tak tam hrozí podle mého názoru otevřený střet nejenom s Běloruskem, ale i s Ruskou federací. A to by mohlo přerůst do velikánského průšvihu. Jak jsme ohroženi tímto v podstatě jevem? No, musíme analyzovat, proč to vzniklo. Víceméně, opět, Deep State se pokusil v Bělorusku udělat puč. Je to od minulých voleb, kde Deep State prohlašuje, že vítězem voleb je někdo jiný a že volby byly špatně a tak dále. Já samozřejmě nevím, jestli ty volby byly špatně nebo dobře, ale oni to nevědí taky. Oni akorát do světa hlásejí, že ty volby jsou špatně. Bělorusko samozřejmě řídí člověk, který podle mě nemá potřebné morální kvality, je to pěkný zmetek, který využívá té své situace třeba i ve vztahu k Putinovi, to znamená, on si uvědomuje důležitost Běloruska pro Rusko, že Rusko má aspoň část hranic v klidu, takže kašle třeba na výdaje na obranu, nemodernizuje armádu, nechává to prostě tu obranu země Běloruska na náklady Ruské federace, pravděpodobně má i nějaké svoje hospodářské úlety, takže rozhodně Bělorusové by si zasloužili někoho lepšího než Lukašenko. Na druhou stranu, ať se tam v Bělorusku stane cokoliv, tak tam nikdo lepší nepřijde, protože ten Deep State si tam nastrčí svoji loutku a to Bělorusko bude v horší jaksi problémech, než je nyní s Lukašenkem. Protože proti Lukašenkovi se zkoušely prostě nejrůznější formy, vy říkáte barevné revoluce, já říkám puče, to je jedno. A vyvrcholilo to letos v dubnu, kdy byli v Moskvě zatčeni Zenkovič a Feduta při tom, co se nechali nahrát, že organizovali zavraždění Lukašenka a oba měli víceméně, nebo oba potom při vyšetřování vypověděli, že jaksi jsou agenty zpravodajské služby Spojených států, že to dělali víceméně v souladu s tím svým zadáním. Takže pochopitelně Lukašenko tohle to bere jako agresi proti Bělorusku. A snaží se nějakým způsobem, tak jak samozřejmě to pokračuje, to znamená sankce proti Bělorusku a nejrůznější prostě dehonestace a podpora všeho možného, tak samozřejmě Lukašenko se snaží nějakým způsobem najít způsob, jak tomu západu tuto agresi oplatit. A samozřejmě nemůže vystřelit granát, protože zaprvé granát někam doletí, vybouchne, buď někoho zabije nebo ne, ale samozřejmě tomu Lukašenkovi by hrozilo, že mu ten granát přistane zpátky jiný. Ale když vystřelí nelegálního vetřelce, tak on často udělá větší práci než granát, působí déle, když dostane podmínky, tak se třeba i zamnoží v té zemi a samozřejmě tu zem rozkládá. A samozřejmě můžeme si být jisti, že jelikož si ty nelegály bere Lukašenko od Erdogana, takže to bude obzvlášť vybraná skupina, která tu práci bude umět odvést. Takže na jednu stranu není to Lukašenko, kdo ten konflikt zahájil. Na druhou stranu jsme Češi a musíme hájit zájmy České republiky a zájmem České republiky je, aby v Polsku nebyli tito vetřelci. To znamená, naším zájmem je, aby Polsko si uhájilo svoje hranice a upřímně řečeno, kdyby Polsko jaksi chtělo uhájit svoje hranice, tak to dokáže s pár vycvičenými vojáky ve 100-metrových rozestupech na té hranici a když budou samozřejmě, aby měli patřičný humánní přístup, to znamená, aby ta hranice byla řádně zaplocena, řádně označena, že za tuto hranici se prostě v žádném případě jít nesmí, tak by to Polsko dokázalo bez aktivace článku 4. Takže tu aktivaci článku 4 vidím spíš jako provokaci, jako nikoliv reakci na ty vetřelce, kteří přecházejí hranici z Běloruska
do Polska, nebo snaží se o to a mají k tomu nějakou jaksi logistickou podporu Lukašenka, ale vidím to spíš jako víceméně právě tu provokaci nebo takový ten odpor proti Lukašenkovi, nikoli proti těm vlastním narušitelům té hranice, protože samozřejmě žádný běloruský voják nenarušuje polskou hranici, to je vyloučené. Kdyby tohle to mělo fungovat, tak to samozřejmě mělo fungovat v roce 2015 na řecké hranici, to znamená na to mělo pomoci Řecku třeba proti vetřelcům, kteří tam přicházeli z Turecka, které mimochodem je členem NATO taky a bohužel díky své strategické poloze pro jaksi případný nástup proti Rusku je bude určitě ze strany Spojených států to Turecko ceněno víc než Řecko, takže pochybuji, že v Řeku někdo pomůže. To samé mohlo se aktivovat článek 4, když byla napadena Itálie, mohl se aktivovat článek 4, když je napadána Francie, nelegály. Takže bych řekl, že to je skutečně jenom účelový nějaký výkřik a každopádně ale samozřejmě naše snaha nebo náš zájem jako české země, jako České republiky je na tom, aby pokud možno ty ilegály, který si tam připustil Lukašenko, aby je použil místo munice proti Polsku, tak aby tam Lukašenkovi zůstali na hrbu a měl s nimi problém a nějakým způsobem si uvědomil, že tohle se prostě nedělá. Na druhou stranu samozřejmě ten Západ by si měl uvědomit, že nemá strkat rypák do vnitřních záležitostí Běloruska. To jako o tom nepochybuji. Ano. Další věc, která je tady už na pořadu dne, v podstatě na pořadu spíš měsíců, a to je volný pohyb těch migrantů v rámci Schengenu. Není na čase, protože víme o tom, a už jsem dokonce viděl nějaké fotky, jak z Německa přijíždějí na příhraničních měst, přijíždějí migranti si nakoupit a různě tady dělají bordel a pak se zase vracejí pro ty dávky do Německa. Není na čase, abychom začali vážně uvažovat o tom, zdali Schengen je vůbec ještě platný a potřebný, když na druhou stranu díky tomu plánovanému covidu stejně většina lidí cestovat za chvilku nebude moc, protože se uzavřou hranice. Já čekám, že se opět teďka, když se objevila podzimní vlna covidu, takže se opět uzavřou hranice. Není, pane Skalický, na čase zamyslet se nad tím, jestli má smysl ještě trvat na schengenských dohodách? No ano, hlavní jaksi, co by se mělo, je vystoupit z té Evropské unie. Tak to je bez pochyby. A tím pádem samozřejmě vystoupení i z Schengenu by bylo na bílé dny. Problém je samozřejmě, že ve chvíli, kdy vystoupíme z Schengenu, musíme zajistit nepropustnost hranice České republiky. To znamená, bude to znamenat desítky tisíc příslušníků nějaké ozbrojené složky, která tu hranici bude střežit, bude to znamenat nějaké investiční výdaje na technické zabezpečení té hranice, ať už to budou nějaké kamerové systémy, samozřejmě plot, drony, tak dále, které zajistí to, že ta hranice skutečně bude hranicí a nebude to volným průchodákem. Je asi možné, že bychom nějakým způsobem mohli spolupracovat se Slovenskem, ale tam na Slovensku je politická situace katastrofální, takže tam se podařilo tu V4 jako docela dobře demontovat. Teď momentálně je akce proti polské vládě, která samozřejmě je terčem kritiky ze strany Evropské unie, takže tam se rozhřela ta akce ve vztahu k právům žen, kdy zanedbání péče, které vedlo ke smrti jedné Polky v rámci včasného neukončení těhotenství se prezentuje, samozřejmě zase ve spolupráci s těmi diverzními centry se prezentuje jako selhání polského zákona, polského systému a jsou z toho opět protesty proti současné polské vládě. A jestli sledujete poslední dění v Maďarsku, tak v Maďarsku šli opět zase ty diverzní skupiny, které mají za úkol prostě rozbít ty národní vlády, tak tam šli cestou stejnou jako v České republice, to znamená utvořili uskupení 8 stran, všichni proti Orbánovi a snaží se nějakým způsobem dovoleb diskreditovat
Orbána a převzít ta moc. Byť těch 8 stran má společného to samé jako ten slepenec u nás, to znamená od extrémní levice po nějaký střed a přes, já nevím, co všechno, přes nějakou klerikální stranu a tak dále. Je to úplně jedno, prostě všechno proti Orbánovi, aby nějakým způsobem obrátili to Maďarsko od toho národního uvědomění a od toho ochrany těch maďarských zájmu a ochrany Maďarů a víceméně dali ho v plen na to rozebrání, rozkradení a zničení. Takže především bych viděl prostě pro Boha ven z Evropské unie a samozřejmě ten Schengen, ale bude to znamenat obrovské náklady, bude to znamenat jako naše nepohodlí, to znamená, že prostě budeme muset třeba, kdo to budeme schopni, tak dobrovolně někde sloužit, protože prostě, jestliže má hranice vzniknout, tak to není o tom, že ji vyhlásím, ale to je o to, že ji budu střežit. Tak ono je velice těžké vystoupení z Evropské unie. Není na to vůbec hodná situace, protože já jsem přesvědčený na základě říjnových voleb, že i kdyby u nás bývalo přijato referendum, obecné referendum bez jakýchkoliv podmínek, takže i kdyby se vypsalo referendum o vystoupení z Evropské unie, takže by za současné doby nedopadlo dobře. Já se obávám, že se už ti staří, totiž kteří byli odpůrci před 10-12 lety, kdy bylo 87% lidí podle průzkumu, který si nechal dělat tenkrát sociální demokracie a bylo to zadání soukromé a tedy nezveřejnitelné pro potřeby sociální demokracie tehdy, tak, a to vím přímo z vedení sociální demokracie, jsem měl napojení nějaké, tak 87% lidí bylo proti Evropské unii, jenomže za tu dobu ti staří, kteří uměli srovnávat, vymřeli a dorostli ti mladí, kteří už mají ty mozky vymité, takže já se obávám, že by k tomu referendu asi, že by dopadlo špatně. Jak to vidíte vy, pane Skalický? No, to je otázka. Samozřejmě to referendum nebude hned. To referendum může být prostě za rok a může si ho víceméně lid vynutit nějakými demonstracemi nebo nějakým nátlakem na tu vládu. A je to otázka, jak dopadne zima. Samozřejmě zase Deep State má zájem, aby jaksi se nesprovoznil Nord Stream 2, to znamená teď nějakým způsobem ovlivnili německého regulátora, aby neschválil. To, že neschválil Nord Stream 2 z důvodu nějakých zástupných problémů, jako co se týče vlastníků, prostě nesmysly, čistě obstrukce, tak to bude mít dva následky. Za prvé, Ruská federace si konečně uvědomí, že si musí najít jiného obchodního partnera, než jsou země Evropské unie a země, které jsou ovládány tím Deep Statem, to znamená, bude se směřovat především na Čínu, potažmo Indii a tam bude nějakým způsobem ty svoje suroviny asi vyvážet. Pochopitelně bude to znamenat teda nižší nabídku ze strany Ruské federace pro nás, protože se staneme prostě nesolidními partnery, nebo Německo se stane solidním partnerem, ale samozřejmě to bude bráno jako celek ta Evropská unie. A za druhé samozřejmě už jsme viděli, vyskočily ceny plynu, to znamená vyskočily i ceny elektřiny na burzách a ve chvíli, kdy ta surovina tady nebude a bude tuhá zima, uvidíme, jak se zachovají Němci, jestli splní to, co slíbili, to znamená v roce 2022 uzavřou všechny jaderné elektrárny. Pakliže to udělají a je možné, že to udělají, protože po německých volbách poměrně výrazné slovo v německém Bundestagu mít zelení, tak dojde ke katastrofě. Ta katastrofa může mít za následek prostě, že lidi budou mrznout, po případě můžou být i mrtví, protože prostě nezaplatějí to topení, anebo to topení už prostě nebude. Máme to slovo blackout a říkáme, že blackout přijde, akorát nevíme kdy, no tak může přijít už tuto zimu. A to může, jako ta tma, která nastane, může paradoxně způsobit, že mnohým lidem se mozku rozsvítí, protože ve chvíli, kdy se ta krize dotkne mě osobně, takže tak
budu uvažovat jinak, než když o té krizi čtu v novinách nebo na internetu, nebo čtu nějaké jaksi pojednání o tom, co se může stát. To všechno můžu brát na lehkou váhu, ale ve chvíli se mi to stane, no tak jsem v tom a musím se podle toho rozhodovat. Takže je to otázka, jak samozřejmě se podaří vymanévrovat do německé kancléřce z této situace, protože tam je zase třeba je možné, že ten německý regulátor si to své rozhodnutí rozmyslí, pakliže třeba Vladimír Putin bude nějakým způsobem korigovat to chování Lukašenka, které považuji prostě za dost jako nemožné. A uvidíme dál, jak se to vyvine. Ale jako každopádně ta Evropská unie skutečně může vzít svůj konec poměrně rychle, poměrně překvapivě, tak jako vzal svůj konec Sovětský svaz. Jako měsíc před koncem Sovětského svazu jsme si nikdo nemysleli, že Sovětský svaz skončí. Pane Skalický, ještě si o tom budeme povídat po přestávce. Máme 20. hodinu, tak dáme teďka přestávku, abyste si odpočinul vy i naši posluchači. A ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou a do té doby si pustíme pár pěkných písniček, ano? Moc se těším, krásný večer. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se? Ano, dobrý večer posluchačům i vám, pane redaktore, ještě jednou. Ještě jednou přeji dobrý večer. A vy, vážení přátelé, můžete psát na pana Skalického dotazy, připomínky, názory na telefonní číslo 731 720 756 a za chvilku, protože já mám ještě jednu otázku na pana Skalického, potom můžete i volat přímo do vysílání. Pane Skalický, poslední otázka ode mě ze studia. Jak vnímáte jako nebezpečí pro nás, Českou republiku, tu v podstatě provokaci angloamerických diplomatických a vojenských kruhů s tím, že vplouvá velmi silná vojenská, teda námořní flotila do Černého moře a dokonce vyhrožovali Američané z ústy jednoho nějakého svého velitele, že jsou schopni jedním úderem smáznout celou námořní flotilu Ruské federace. Tak jak vidíte toto nebezpečí? Já si myslím, že to je klasická retorika, provokativní, nepřátelská, zvyšující napětí, ale nemyslím si, že z toho něco bude, protože pochopitelně ve chvíli, kdyby došlo ke konfliktu, tak žádné plavidlo z těch, který do toho Černého moře vpluli, se o tam teď nedostane. Tam je třeba otázka pokrytí vzdušného prostoru, a což tam, já si myslím, že tam si to Ruská federace vyřeší. Vyjadřoval se k tomu Vladimír Putin a říkal víceméně, že to považuje za chuligánství a že se nemíní pouštět do potyček s chuligány, ale že nechá chuligány se vyřádit, tak táhnou domů. Takže domnívám se, že ruská reakce vůči této provokaci bude velkorysá a prostě to přejdou, pakliže to nepřekročí nějakou mez, a nemyslím si, že v zájmu Britů a Američanů je, aby to tu mez překročilo. Takže nemyslím si, že to je pro nás konkrétní nebezpečí, ale samozřejmě ve chvíli, když se rachotí se zbraněmi a když se tyhle hrátky provozují, tak může dojít k nějaké nehodě, která samozřejmě může způsobit katastrofu, ať to je nějaká, že se zblází nějaký voják, nějaký velitel na nějakém postu a udělá něco, co nemá. Ale to je samozřejmě zase potom na tom, aby si to politické vedení těch zemí vyříkalo. Tam na straně Spojených států je trošičku handicap, že to politické vedení je poněkud nekompetentní a je řízeno, to znamená tam nějaké vyřizování prostě okamžitých problémů po nějakém červeném telefonu bude velmi obtížné s tím člověkem, který je evidentně těžce nemocen, ale to říkám, je to riziko, které víceméně vždycky tyto provokace přináší, ale nemyslím si, že tam je primárně nějaký úmysl vyvolat nějaký konflikt horký, který by znamenal nějaké ukončení civilizace ve střední Evropě nebo něco podobného. No, protože když si vemu do úvahy tu americkou vojenskou doktrínu Steel Rose, tak tam se plánovalo jako bojiště právě území Evropy převážně střední. To jistě, ale ona ta doktrína se mění a v současné době Spojené státy považují za větší riziko pro svoji jaksi hegemonii nad planetou Čínu. To znamená, ta problematika ruská
a případného střetu s Ruskou federací je trošičku upozaděna právě díky tomu enormnímu rozvoji Číny, ke kterému došlo k tomu, že Čína má momentálně na planetě ekonomickou pozici číslo jedna a blíží se k tomu, že bude mít i vojenskou pozici číslo jedna, to znamená, bude primárně prostě to vojenské úsilí směřovat proti Číně. Konec konců už došlo k vytvoření dalšího paktu, do kterého se zapojila Austrálie. Teď samozřejmě Čína se střelila do vlastní nohy tím, že reagovala ve své hrdosti, která je nesmírná, reagovala na to, že teda odmítá australské uhlí, takže sama se uvedla do ekonomických problémů tím, že reagovala na tu účast Austrálie v tom protičínském paktu se Spojenými státy. Ta situace je komplikovaná, zasáhne nás to samozřejmě také, protože ochromení výroby v Číně, která je dodavatelem všech možných výrobků pro Evropu a pro celý svět, pocítíme jak na cenách, tak na množství těch dodávek. Konec konců dochází v Evropě hořčík, což je velmi významný prvek pro výrobu slitin hliníkových, takže ať je to autoprůmysl, ať je to letecký průmysl, co všechno. Takže rozhodně tyto rozmíšky a tyto provokace, které teda bohužel nejsou ze strany Číny většinou, tak ty nás samozřejmě zasáhnou hospodářsky, ale nemyslím si opravdu, že to ta šaškárna, která je v Černém moři, že povede k nějakému konfliktu. Já jsem také četl názor amerických vysokých a uznávaných ekonomů s tím, že právě ochromení čínského průmyslu s tím zastavením dodávek australského uhlí má dvě roviny. Za prvé, pro Austrálii to je ohromná ekonomická ztráta, protože tam ten vývoz do Číny tvořil velký procento jejich zahraničního obchodu. A za druhý, pokud by došlo k ekonomickému propadu čínské ekonomiky, tak to tvrdě zasáhne celý svět ohromnou finanční krizí, protože v podstatě Čína je největší věřitel a vůbec největší dodavatel výrobku, jak jste říkal, do celého světa, včetně Spojených států. Přesně tak, jako na tom asi nemůže mít nikdo normální zájem, protože tady naopak je potřeba, aby ta euroatlantická civilizace se rozumně domluvila a místo provokací proti Bělorusku a místo provokací proti Rusku třeba se domluvila na tom, že opět rozjede výroby strategických prvků, komponentů na území té naší euroatlantické civilizace, jak to bude v Evropě nebo to bude ve Spojených státech, to znamená, aby ta Čína nebyla tím hegemonem v dodávkách všeho možného výrobku. Samozřejmě nás to postihne, takovéhle zpětné rozjetí výrob bude stát investice, bude stát peníze a ty výrobky nebudou tak levné, jako jsou z Číny, protože ta pracovní síla v Číně je neuvěřitelně efektivní, ale samozřejmě bude to plus pro bezpečnost. To znamená, je potřeba nějakým způsobem si říkat, že ten náš prostor, ten euroatlantický prostor by měl být v řadě věcí soběstačný. Tady samozřejmě by bylo velmi důležité mít normální vztahy s Ruskou federací, neprovokovat ji a nesnažit se nějakým způsobem rozvracet ten ruský stát, protože ta Ruská federace by mohla být velice významným dodavatelem surovin a článkem toho našeho euroatlantického prostoru, který by se nějakým způsobem na té Číny, nějakým způsobem z těch dodávek od Číny vymanil. My bohužel děláme všechno pro to, aby jsme měli ty nejhorší vztahy s Ruskou federací a v současné době ta otevřená diverzní skupina, která v České republice působí, se stará o to, abychom měli ty nejhorší vztahy s Čínskou lidovou republikou. To znamená, aby veškerý obchod s Čínou šel přes prostředníky, ať už ve Spojených státech nebo v jiných zemích Evropské unie, a abychom nějakým způsobem měli ten náš život co nejdražší. To je normální ekonomická diverze, bezpečnostní informační služba, jako vždycky samozřejmě na tyto skutečná rizika kašle a nevěnuje se jim, to znamená, neřeší se, kdo tady dělal tu čínskou provokaci s těmi čínskými disidenty, kdo to organizoval a jaké důsledky to bude mít právě pro ten přímý zahraniční obchod s Čínskou lidovou republikou, která díky té krátkozraké politice, která samozřejmě vede pouze k maximalizaci zisků, to znamená, je-li to v Číně levnější, tak kašlu na bezpečnost a
orientuju se na ten čínský trh, kde to kupuju, tak ta samozřejmě vedla k té naprosté závislosti toho našeho prostoru na výrobě v Číně. Je to katastrofa a samozřejmě v současné době to tak je, to znamená, každý, kdo má rád Českou republiku a kdo si váží českých lidí, tak samozřejmě musí dbát na to, abychom neporušovali nebo nenarušovali ty naše vztahy s Čínskou lidovou republikou, na kterých jsme prostě obchodně závislí a to čínský zboží tady bude a buď tady bude přímo, nebo tady bude s přirážkou přes nějakého překupníka, to je všechno, o čem soutěžíme. Mám tady první dotaz, ptá se posluchačka Julie. Dobrý večer, pánové. Mám dotaz na pana hosta. Nedomníváte se stejně jako já, že evropská, teda Visegrádská čtyřka, je u svého faktického konce vzhledem k tomu, kdo se dostal do vlády na Slovenské republice a v České republice? Myslíte si, že obě dvě reprezentace, tedy nová česká vláda a slovenská současná vláda, neházejí vidle do Visegrádské čtyřky, do V4? Je to tak, na Slovensku už je to víceméně daný, tam ta slovenská současná garnitura už i svými třeba projevy vůči jaksi těm takzvaným opatřením kvůli koronaviru, ta inklinuje k tomu trošku fašistickému pojetí státu. Ta naše nová garnitura, upřímně řečeno, zatímco o ní víme, jaksi nemůžeme soudit, bylo by fér jim dát nějakým způsobem prostě čas, aby se ukázali, jak to teda vlastně myslí, ale samozřejmě to oznámené obsazení ministra zahraničí panem Lipavským je něco nepředstavitelného právě pro ten náš zahraniční další jaksi obchod, ať už s Ruskou federací nebo s Čínskou lidovou republikou, dostaneme se do situace, že když tyto státy nám budou moci nevyhovět, tak to nám nevyhoví a ten život se nám tady neuvěřitelně bude prodražovat právě díky těm primitivním politickým postojům, které samozřejmě budou vyvolávány nebo budou na objednávku toho globálního deep state, aby přenesli ty náklady na českého občana, na českého daňového poplatníka. Další dotaz. Dobrý večer, vzácní pánové. Vždy, když vedle naší vlajky visí cizí vlajka, je to pro nás zle. Rád vás poslouchám. Zděnek z Friedwaldova. Má na mysli to, že na rozdíl od 10 let prezidentování Václava Klause, tak Miloš Zeman nechal vyvěsit na Pražském hradě vedle české vlajky i vlajku Evropské unie. Ano, je to velmi potupné, vlála tam vlajka s Hakenkreuzem, vlála tam vlajka s tím vercajkem, to znamená srpem a kladivem, ale naštěstí tam nevládla tak dominantně, nyní tam vládne další hadr modrý, který symbolizuje jaksi postavení České republiky jako protektorátu, tak jako tomu bylo v těch letech 39 a 45. Je to katastrofa, je to velmi smutné a rozhodně nikdo z nás, normálních Čechů, z toho asi nemá radost. Zeptám se vás teď já, než půjdu na další otázku našich posluchačů. Pane Skalický, dočetl jsem se před časem, že při nějaké demonstraci jeden český člověk spálil nebo vlajku Evropské unie a byl stíhán podle Pachvu za hanobení státního symbolu. Já jsem se nikde nedočetl, že by Evropská unie byla státem, které uznal svět, tedy ústy OSN, tak jaký pak státní symbol? Já upřímně řečeno nevím, že by to došlo nějak do konce, to znamená, je to možné, že to byla nějaká zpráva, která měla za cíl klasicky nahnat lidem strach, nějak demoralizovat tu společnost, ale nemyslím si, že za to byl někdo odstíhán. Pakliže by někdo z posluchačů věděl o tom, že za to byl někdo odstíhán, poprosil bych o tu informaci, velmi by mě to zajímalo, protože přesně jak říkáte, ten modrý hadr je prostě hadr a není to žádný státní symbol, a není to prostě nic, je to hadr. Přesně tak. To samé, když se hraje takzvaná hymna Evropské unie,
mimochodem nádherná skladba Oda na radost, tak ti naši poskoci povstávají. Teď to je totéž. Tak vzhledem k tomu, že tatáž skladba byla v letech 1964 až 1979 hymnou Rodésie, tak možná chtějí vyslovit úctu této zemi, já nevím. A jestli se nemýlím, tak dokonce působila kdysi ještě v hluboké totalitě minulého režimu tato skladba jako znělka Eurovize při té soutěži nějaké. Přesně tak. Ale říkám, byla to oficiální hymna státu Rodésie v letech 64 až 79, tak je možné, že ti naše představitelé vzpomínají tuto zemi. Já nevím, to se jich musíme zeptat. Tak já se jich zeptám. Další otázka. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Skalického. Budeme donuceni v budoucnu přijmout euro? Děkuji, Michal 62. Velmi zácné, velmi závažná otázka. Když se ještě vrátím. Já se obávám, že ano, protože je to součástí víceméně té dohody Lisabonské a dohody o Evropské unii, protože my nemáme tu výjimku, kterou měli Britové díky Margaret Thatcherové. Mm-hmm. Takže sice nemáme termín, ale ta povinnost tam se na nás vztahuje. To znamená, že máme dvě možnosti. Jednu z nich jsme teďka při volbách promrhali, to znamená navolit si vládní garnituru, která nás z tohoto marastu vyvede ven. A druhá naděje je v tom, že ta Evropská unie jako útvar postavený předy primárně na korupci se nějakým způsobem rozpadne a rozežere zevnitř. Takže jsou to dvě šance, které nás toho můžou nějakým způsobem chránit. My samozřejmě budeme mít vlastní problémy. To už jsem říkal několikrát v pořadech Svobodného rádia, to jsou ty emitované 2 biliony v minulosti, které kde si leží a které mohou být použity víceméně k útoku na korunu, aby bylo prokázáno, že koruna je teda špatná a je potřeba nějakým způsobem něčím nahradit. Obávám se, že teď v rámci toho těch inflačních tlaků, které se rozjeli, dojde k dalšímu tisku peněz, protože došlo k tisku peněz Ameriky. Dochází ti skupině z Evropě, to znamená my, abychom nějakým způsobem pod záminkou toho, že bude potřeba udržet paritu koruny v nějakých kurzových relacích vůči dolaru a euru, tak pravděpodobně teda toho česká rejmanka využije taky a něco natiskne. Takže ty obavy samozřejmě mám a myslím si, že to je závod s časem, to znamená, jestli se nám podaří dříve z toho tam tať odejít, nebo se to dříve rozpadne, anebo ta povinnost, kterou jsme smluvně převzali, na nás dolehne. Obávám se, že ta vládní garnitura, která teďka se dostává k moci, bude připravovat přijetí eura nějakými kroky, ale samozřejmě až do toho samotného přijetí ty kroky jsou vratné a nedomnívám se, že v průběhu tohoto volebního období k tomu dojde. Co říkáte na to, dodávám já ze studia, že Česká národní banka oznámila, že do dne 1.7.2022 budou přestanou platit bankovky od stovky, dvoustovky až do 2000, teď si nejsem, myslím si 5000 taky, které jsou vydávané v určitých letech, já nevím, mám dojem 2009 nebo tak nějak. Nicméně, já jsem si schválně vydal z bankomatu, když jsem si vybíral peníze, tak jsem se koukal na ty, mají jiný pásky, ty nový peníze budou mít, prej, a vydávají se všechny peníze, které dostanete z banky, aspoň mně se to stalo dvakrát z bankomatu, když jsem se na ty peníze koukal, tak jsou ty, které budou od 1.7. neplatné. Co říkáte? No, na... oni nebudou neplatní, oni budou staženy z oběhu a bude možné na pobočkách bank měnit. Jsou to samozřejmě primárně, to bude prezentováno jako opatření proti padělání, protože ty ochranné prvky těch nových bankovek budou lepší, dokonalejší a samozřejmě půjde o to, aby se nějakým způsobem vyřešila hotovost, kterou mají lidi doma. To znamená, aby se zaevidovala, aby byli nuceni přetransformovat přes účty nebo ji utratit nebo s tím něco udělat. To znamená, tady jde o to, že samozřejmě řada občanů nevěří bankám,
Navíc neměli ani důvod v bankách ty peníze mít, protože ty úrokové sazby byly většinou nulové. Teprve teď se nějakým způsobem s inflací začínají zvedat. To znamená, kumulovali doma hotovost, kterou měli v někde prostě skovanou pod strožokem nebo v nějakém trezoru, nebo ji měli třeba v bankovní schránce v bance, kterou měli pronajatou. A pravděpodobně je nějaká víceméně nějaké politické zadání tu hotovost přepočítat, aby třeba se mohla na těch účtech zdanit. Jo, nebo, nevím. To samozřejmě tyto tak dalece informován nejsem a do těchto strategických plánů mě asi nikdo nezahrne, aby mi je sděloval. Nicméně samozřejmě, kam vidím tam dvě věci. Primárně národu bude představeno, že řešíme opatření proti padělání a ve skutečnosti to bude opatření proti hotovosti, která je přechovávána doma. Já to, pokud jsem tomu dobře rozuměl a četl jsem to v tisku na mainstreamu, tak i ta hotovost, kterou lidi by měli, tak by mohli přinést do ty banky a byla by jim vyměněna v určité časové, dokonce to má být snad asi 2 roky, pak už jenom v České národní bance a takový, za ty platné bankovky. To znamená, je v pořádku, ale pořád tam přijdete s občankou a pořád se někde v systému objevíte. To znamená, už někdo bude vědět, že tuto hotovost máte, protože samozřejmě ta hotovost nebude nikomu vyměněna anonymně. Máme zákon, nebo máme zákon, který vychází z evropské směrnice AML, to má proti praní špinavých peněz, který de facto stanoví povinnost při bankovních transakcích identifikovat klienta. Takže vždycky prostě předložíte peníze výměně a k tomu občanský průkaz a do systému budete zanesen. Takže už se bude vědět a už se vás může někdo ptát, kde jste ty peníze vzal, zda ty peníze byly zdaněny. To asi je legitimní, samozřejmě, že stát se stará o to, že peníze jsou zdaněny, ale do budoucna se bude vědět, že nějaké ty peníze máte a když třeba bude se nějakým způsobem měnit nějaké majetkové daně, že by se třeba zavedla daň ze zůstatku na účtu nebo něco podobného, tak bude vědět, kam se má sáhnout a po kom se má sáhnout. To ale říkám, primárně to bude o tom, že nové peníze budou mít nové ochranné prvky a budou odolnější proti padělání. Já jsem se jenom obával, zda už to není příprava právě na urychlené přijetí eura, jak o tom hovoří Piráti. Zatím tomu brání ODS, jo, ta proto moc není, ale Piráti by to nejradši přijali euro, jak jsem se dostat z jejich vyjádření některých už za tohoto volebního období. To ano, a bohužel ani ta situace v ODS není růžová, protože ta ODSka utrpěla v minulých obdobích neuvěřitelné ztráty, že jim ti lidi odešli třeba do Trikolory, ty, kteří za něco stáli. Takže v ODS třeba dneska mě velmi potěšil pan europoslanec Zahradil právě svým vyjádřením k 17. listopadu, nebo nový místopředseda sněmovny za ODS je velmi rozumný člověk a velice schopný, ale samozřejmě už těch schopných, slušných politiků v ODS se moc nezbývá. Takže ani tou ODSkou si nejsem jistý, jak tam třeba dopadne nějaký vnitrostranický boj pro přijetí nebo nepřijetí eura. A to ODSka z toho slepence je asi jediná, která má nebo o které bychom mohli očekávat nějaký střízlivý postoj. Na druhou stranu, faktem je, že Česká republika díky tomu, co tady prováděl pan premiér Babiš, víceméně důsledně následován Venezuelou Maláčovou, tak pravděpodobně způsobí, že nebudeme plnit Maastrichtská kritéria. Otázka, jestli to po nás někdo bude chtít nebo ne na to přijetí eura. Takže je možné, že víceméně tu naši ekonomiku jsme v tom minulém volebním období uvedli do takového stavu, že to přijetí eura nebylo by ze strany Evropské unie akceptováno z důvodu víceméně rozvratu našich financí. Jinak, když jste hovořil o tom schopném místopředsedovi sněmovny, je to pan Skopeček, to je známý ekonom. A mě tedy velice zarazilo, že na funkci ministra financí dali pana Jurečku, který je zemědělec vzděláním, a ekonoma nechali dělat v podstatě na nic neříkající místopředsednické funkci ve sněmovně. Já jsem tomu nerozuměl.
Já se obávám, že pan Skopeček je na funkci ministra příliš schopný, aby byl pro ten vládní slepenec akceptovatelný. Takže byl uklizen. Doufám, že mu tím neuškodím, tímhle s tím, že říkám, že je schopný, protože si opravdu myslím, že je schopný a že by na tu ministerskou funkci měl, ale ten slepenec pravděpodobně od toho schopného člověka nestojí. Ta vláda, co nastupuje, samozřejmě je stojí před obrovskými problémy a nevím, jestli by byla úspěšná vláda nějaký expertů kvalitních. To já si myslím, že tato vláda nemá šanci být úspěšná vůbec. Ta vláda, která odchází, ta Babišova, předvádí neuvěřitelné věci. To, co se děje s koronavirem, to je na to, aby Babiš a Vojtěch šli do tepláků, že jo, za vydírání, za apartheid, za všechno možné. To je neuvěřitelné. Je možné, že to mají takhle dohodnutý s Fialou, že prostě udělají po sobě zabouchnou dveře takovým způsobem, že tady budou všichni nenávidět, aby ulehčili tomu Fialovi ten nástup. Nevím, co zatím je, proč tohle předvádí, ale každopádně nedomnívám se, že ta vláda, která nastupuje, může být úspěšná a pochybuju, že by někdo byl skutečně bez velkých obětí tady úspěšný po tom marastu, který tady je, ať už ve vztahu k zadlužení, k běžící inflaci, k rozvratu v průmyslu, k zaměření našeho průmyslu na automobilovou výrobu, to znamená ten automotiv, který jde globálně do kelu, to znamená, nás to tady samozřejmě postihne velmi těžce a ta doba tady bude velmi neveselá, celkem ať tady bude vládnout kdokoliv a samozřejmě hloubku toho dna, na které narazíme, ta bude určovat právě ta kvalita té vlády, kterou nevidím dobře, ale samozřejmě je potřeba jim dát možnost se uvést. Máte dojem, že takhle ono se tvrdí, jsou dva tábory. Jeden tábor lidí, a to jsou lidi, kteří o tom něco vědí, třeba politologové, tak jeden takový směr nebo tvrdí, že touha po korytech pomoci u těch nových, co se na to klepou, především se ani ne tak s ODS, ale to, že tam jsou staronoví, ale ze stanařů a tam nejvíc úplně, ale i z Pirátů, že ta touha po těch korytech je tak veliká, že i přes naprosté rozpory, protože jsou tam rozpory, třeba Piráti prosazují sňatky pro všechny a podpora LGBT, KDU ČSL je proti tomu, že jo, takže tam ta touha po té moci a po těch korytech převýší ty názorové rozdíly a vláda vydrží celé volební období. A ten druhý tábor tvrdí, že tato vláda bude tak neschopná, že tam nevydrží déle než rok, dva. Já osobně si myslím, že do dvou let tato vláda padne, ale rád bych měl pravdu, ale nevím. Jak to vidíte vy? No, jeden můj kamarád, který má židovské předky, říká, vždycky se mě ptá, víš, co spojí Žida s Arabem? A samozřejmě správná odpověď je prach. Ano, ano. Takže víceméně beru to tak, že ta touha po moci a korytech jak si přebíjí všecko. Konec konců přebyla to i ve chvíli, kdy vytvářeli pravděpodobně na ideích pana Kalouska vytvářeli ty slepence, kterými nějakým způsobem odstavili Babiše od moci, tak ta asi přemohla všecko, protože jak dokážu si představit, co společného má ODS s Pirátem, co společného má STAN s Pirátem, co společného má TOP 09, která vznikla jako projekt na to, aby se tady vyprali peníze ze zlodějin s Pirátem, který samozřejmě se staví proti korupci, aspoň navenek. Takže je to, jako nehledejme tam žádný ideje, nehledejme tam žádný společný zájmy, nehledejme tam prachy a koryta. A já se obávám, že na základě toho, že tam jsou prachy a koryta, tak oni se budou muset vždycky nějak dohodnout, aby ten penězovod se nepřerušil. Takže reálně se obávám, že hrozí, že ta vláda dokončí to řádné volební období. A dokonce se obávám, díky tomu senátnímu návrhu, který vyšel na to
takzvané korespondenční hlasování, že to byly asi poslední volby, které jaksi mohl občan ovlivnit svým hlasováním a další volby už budou takové, jaké jsme tady znali před rokem 89, že výsledek byl vždycky předem znám, že budou zvoleni ti správní kandidáti, kteří si ty mafie tam prostě nastrkala. Takže to vidím jako velký problém. Otázka je samozřejmě, jak dojde k projednávání ve sněmovně tohohle z toho paskvilu ze Senátu. Tam je možný, že samozřejmě si ODSka uvědomí, že poté, co dojde k nějaké eliminaci SPD nebo marginalizaci SPD a poté, co hnutí ANO se pravděpodobně rozpadne v tomto volebním období, protože pan Babiš tam nemá, bych řekl, svoje příznivce, ale má tam lidi, kteří primárně chtěli prostě taky koryta, že jo, a ve chvíli, kdy jim nebude moc dát, tak oni nebudou spokojeni a třeba ho i zradí a nějakým způsobem dojde ke změnám v tom hnutí negativním, tak bude na řadě na likvidaci ODS. A tím pádem pochopitelně, protože nebude, že jo, samozřejmě buď ta takzvaná progresivní mafie, nebo jak to nazvat, jí ovládne a pak, když jí neovládne, tak jí bude chtít zničit. To znamená, tady ODSka by měla zvážit svůj postoj k tomu takzvanému korespondenčnímu hlasování, co má neomezené možnosti padělat volby, s ohledem na svoji budoucnost, kde se to může proti ním velice, velice těžce otočit. To samé se může stát i KDU ČSL třeba, kdy nějakým způsobem přestane být ten problém, který nějakým způsobem tady řeší pro ty sudecké Němce aktuální a můžou se stát také nepohodlnými právě třeba pro ty postoje, které mají vůči těm sňatkům, jaksi stejnopohlavním a podobné věci. Takže říkám, je to věc, kterou teďka těm stranám se může připadat jako výhodná hlasovat pro korespondenční hlasování, že by byly právě na té straně, která kde to korespondenční hlasování je ovlivní kladně, ale musí si uvědomit, že se můžou zůstat na tu stranu druhou velice snadno. A myslíte si, pane Skalický, že pod vedením Petra Fialy to, co jste tady říkal, že je v ODS vůbec někdo schopný takhle daleko domyslet? A já si myslím, že jsou tam lidi, kteří jsou schopni tohle domyslet a jsou to praktici, kteří prostě tou politikou prochází už dlouho, byť jsou za nimi nějaký třeba i kauzy, ale musím být jasný, že prostě tato cesta bude mít i pro ODS svoje rizika. Já si nemyslím, že tohle, co si uvědomí pan Fiala, to bych jako nečekal, ale v ODS jsou lidi, kteří si toto musí uvědomit a kteří to asi znají. Uvidíme, jestli budou mít dostatečně silný hlas. Přesně tak. Tam samozřejmě je pro ODS je víceméně tragédie to volební vítězství, protože v případě, že by k němu nedošlo, tak by tam nepochybně došlo ke změně v osobě předsedy, která by pravděpodobně nebyla ke škodě té strany. Jo? Ale je to samé, jako když prostě chystali důstojníci v Německu odstranění vůdce a on vyhrál válku ve Francii, no tak pochopitelně tím pádem to byl nejpopulárnější osobou a celý ten plán zkrachoval, takže tyto plány v ODS zkrachovaly a prostě ODSka bude mít předsedu, kterýho si vykoledovala, jestliže bude premiérem, tak má 4 roky víceméně jistotu a jaké škody způsobí, to samozřejmě nevíme nikdo a musíme se modlit, aby byly co nejmenší. Ano, ano. Jdeme dál. Zdravím pánové, chtěl bych se zeptat, musí se nyní Bureš obávat o dotace a bude Vojtěch velvyslancem nebo je Fiala sejme? A jak se dalo očekávat, Zeman nebude jmenovat Lipánka? Díky a moc zdravím, Petr z Prahy. Tak to mu po pořadě. Co s Burešovi, tedy Babišovými dotacemi? Upřímně řečeno, my nevíme, jaký dohody dělá Babiš s nastupující vládní garniturou. Ta Babišova prohra samozřejmě byla vyvolána řadou okolností. Nejvíc viny si nese on sám, že prostě tady vedl covidovou politiku tak, jak
jaký vedl. To znamená, on si prohrál volby tím covidovým fašismem, těmi nátlaky na lidi. On si prohrál volby tím, že neobsadil Českou televizi tak, aby nešla proti němu s tou demokraturní strukturou. On prohrál volby tím, že si neobsadil ředitele Bezpečnostní informační služby, aby plnila svoje povinnosti a hlídala to ústavní řízení České republiky, aby tedy nemohlo dojít k něčemu, jako byl ten puč tý paní Marie Němcový, která tedy dělá 25 let pro Soroše a která nechala v té své úderné diverzní skupině zveřejnit ty nesmysly ohledně Pandory, že jo, například. To znamená, Babiš si to víceméně prohrál sám a teď je otázka, jak s tou svojí prohrou nakládá, jestli jedná právě s tou protistranou o tom, za jakých podmínek on opustí ty svoje pozice a co mu nechají a co mu nenechají. Tady samozřejmě je možný, že se nedohodne a že bude snaha nějakým způsobem zajistit, aby Babiš svůj život dožil v kriminále. To je samozřejmě i riziko té jeho prohry a těch chyb, které si nadělal, ale říkám, může si za to sám, protože ty volby mohl s přehledem vyhrát. Ty chyby, které kumuloval, my jsme o ní hovořili často, já jsem se snažil nějakým způsobem, lidi, kteří ho znají, to občas něco špitnout, nefungovalo to, on si jel svůj a ty důsledky má. Konec konců to teďka převádí v tom závěrečném dějství své vlády s tím covidofašismem a s tou diskriminací lidí a podobné věci. To nemá obdoby. On tady nechává se svým ministrem Vojtěchem šířit ten koronavirus prostřednictvím těch očkovaných osob. Jestliže ty osoby skutečně to očkování na ně funguje tak, jak popisují vědci, co znamená zmírně průběh té nákazy, tak o to horší je to, že ty osoby ani nevědí, že jsou nakaženy a šíří to. A protože zaplatili tu daň tomu systému, udělali si tu tečku a jsou jakoby oočkováni, takže se nemusí testovat, to znamená, mohou volně roznášet tu nemoc, aniž by o tom věděli. Nebo ty příznaky mají nižší, to znamená, ta nemoc si nepoloží do postele a opět je umožní jim kolovat mezi lidmi. Takže to, co tady dělá, je naprostá zrůdnost, naprosto nemorální, šílené a to je to, co samozřejmě si budou lidi pamatovat na něj, takže nemyslím si, že ho bude někdo moc litovat a opravdu si nedokážu zodpovědět, jestli bude stačit to, že teda bude zbaven té politické moci a nechají ho žít jako podnikatele, anebo jestli tam bude nějaká pomsta typu prostě dostat ho do těch tepláků za každou cenu. Já bych tipoval na to, že samozřejmě pan Babiš je příliš bohatý na to a příliš významný na to, aby ta pomsta byla jaksi na ty tepláky, že nějakým způsobem tam dojde k nějakým dohodám, že ho nechají nějakým způsobem dělat ty dotace, čerpat ty dotace, že nějakým způsobem prostě to svoje vládní působení ukončí nějakým smírem, ale samozřejmě ruku na ohně za to nedám. Trošičku napovídá, co dál bude s panem Babišem, třeba to, že v tiscích, které se objevují ať už od poslanců nových nebo od senátorů, není tisk, který by třeba řešil, že se do nafty přestane míchat ten řepkový olej, což by byla rána ekonomická pro něj a nikdo to tam zatím nenavrhuje, ani Piráti, kteří to v minulým volením období navrhovali. To znamená, to značí na tom, že můžeme usuzovat, že zatím se nejde po krvi Babišově a bude tam nějaký konsenzus, nějaká dohoda o tom, jak to svoje politické působení ukončí. Ale o to hůře to vidím právě s tím hnutím ANO, kdy on nebude schopen uspokojit poptávku po funkcích pro ty svoje lidi a začne se mu to nějakým způsobem štěpit. A tam vidím i riziko pro Českou republiku z toho důvodu, že je možné, že dojde k nějakému překoupení z protistrany těch Babišových poslanců a že by víceméně ta současná nastupující vládní garnitura mohla mít ústavní většinu. Tak, a to je nebezpečné, ano. A co myslíte o stále ministru a dvojnásobnému ministru Adamu Vojtěchovi, který měl slíbeno od Babiše velvyslance ve Finsku? Teď se to s tím zanesl. Jako už je teďka pro Libertáte už podalo trestní oznámení pro šíření nakažlivé lidské choroby. Já si myslím, že pro Libertáte co nejdřív podá trestní oznámení na apartheid a na vydírání
To znamená, to jsou poměrně závažné trestné činy, které jak si budou směřovat teda jak na premiéra, tak na ministra zdravotnictví, které bude potřeba vyšetřit. A je otázka samozřejmě zase, jaké bude politické zadání, jak nějakým způsobem ty orgány v činné v trestním řízení budou jaksi být ovlivňovány, budou ochotny se nechat ovlivňovat, nechají se ovlivnit. A jak tohle to dopadne? Protože já se obávám, že jaksi je možné, že skutečně ta arogance, ze kterou postupuje současný ministr a premiér v rámci v tom jaksi zástupném problému koronaviru, tak je už do té míry prostě velká, že by tam ty skutky se jako mohly najít. Jo? A nemyslím si, že je možný, aby třeba člověk, který bude vyšetřován z těchto trestních činů, aby mohl dělat velvyslance. Tak já si myslím, že to s tím velvyslancováním nedopadne tak moc dobře. Další dotaz. Sdělí banky dotaz, nebo odpoví na dotaz, které bankovky končí? Ptá se... Určitě to bude na webových stránkách České národní banky zveřejněno, budou tam vyobrazení těch bankovek a počítejte, že v každé bance bude na pokladnách výzva a budou tam vyobrazení těch bankovek, které dále platit nebudou. Rozhodně to bude veřejná informace a budou na to lidi upozorňováni. Tam je jiný problém, že samozřejmě bude potřeba chodit hlavně na ty internetové stránky České národní banky, kde se to zveřejní, protože řada lidí už do bank nechodí, vybírá si peníze v bankomatu a provozuje internetové bankovnictví bez komunikace s tím bankovním úředníkem, to znamená, že by tu vývěsku nebo ten plakátek, který by upoutával na té pokladně, že tyto bankovky nebudou platit, přehlédl. Ano, to je to nebezpečí, je to pravda. Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz. Bude Václav Klaus uvažovat o kandidatuře znovu na prezidenta? Děkuji za odpověď. Michal 62. To je potřeba se zeptat Václava Klause. Já samozřejmě proti jeho kandidatuře bych nic namítal. Já si myslím, že to byl nejlepší prezident v polistopadových dějinách. Jediný, co mě na ně mrzí, že podlehl nátlaku té zločinecké skupiny a nakonec teda podepsal Lisabonský diktát, kdyby vydržel a třeba i ho to stálo tu funkci, tak by samozřejmě jsme měli hrdinu. Takhle toho hrdinu nemáme, nicméně to jeho prezidentování, ať už ve vztahu právě k tomu odporu k Lisabonskému diktátu, k tomu omezování suverenity České republiky, anebo jeho postoj k té nyní prezentované zeleně sebevraždě, která bude stát lidské životy neuvěřitelné množství, i bohužel asi u nás časem, až se to plně projeví, tak je velice pozitivní a může České republice velmi pomoct. Bohužel samozřejmě na druhé straně je proti Václavu Klausovi staršímu hraje jeho věk. Přesně tak. A další dotaz ode mě. Já jsem se, jak to máme pan Skalický v ústavě, například ve ústavě Spojených států je, že může prezident, platná je teda ten dodatek k ústavě platný od roku 1951, do toho roku 1951 tam nebylo vůbec omezení volby, bylo to na základě válečného prezidentování ve čtyřech volebních obdobích Franco Delano Roosevelta. A tak tam potom přijali ten dodatek, že už maximálně dvě volební období. U nás máme v ústavě, že může mít... Dvě volební osoby po sobě. Po sobě. Takže samozřejmě podle ústavy by Václav Klaus s tou přestávkou prezidentování Miloše Zemana mohl pokračovat. Ale říkám, tam je problém, jestli ho nezradí zdraví, jestli ho nezradí věk. Ale jinak jako prezident je to důstojná osobnost a osvědčil se jako prezident. Až na to podlehnutí tomu Lisabonskému diktátu. No tak on tam byl vystaven velikému nátlaku, včetně toho. Jasně, tam skutečně byl pokus té skupiny těch socialistických psychiatrů, že by mu jaksi přičetli nepříčetnost, nechali to nějakou loutku podepsat a pak by se třeba ukázalo, že nepříčetný nebyl, a nicméně ten akt, který by spáchal, byl, ta loutka by spáchala, tak by byl dále platný. Takže to bylo tenhle ten projekt, ale říkám, tam prostě bohužel podlehl a já si myslím, že se to podepsalo i na jeho výkonu v tom následném období a na tom, že třeba i přestal některým lidem věřit a tak dále. Ale jako rozhodně těch osobností, které by tu funkci mohly zastávat, nemáme mnoho a ty, kteří jsou českými vlastenci, máme ještě méně.
Takže proč ne Václav Klaus? Já teda uznávám, že v té 32-leté historii po tom sametovém podvodu, tak tady máme jenom několik opravdu výrazných osobností. K nímž samozřejmě nepočítám Václava Havla, to, že žádná osobnost nebyla, ale byl to především Václav Klaus, byl to Miloš Zeman, a ať jsem ho neměl vyloženě rád, tak i Miroslav Kalousek, protože to je opravdu člověk, který je vysoce inteligentní a výsledky letošních voleb jsou jeho prací. Přesně tak. Takže jo, bohužel Miroslav Kalousek, kdyby pracoval pro český národ, český lid, pro českého občana, tak by dokázal mnoho a byli bychom na tom o mnoho lépe, protože je to člověk s přehledem, velmi inteligentní. Velmi inteligentní. Nicméně bohužel se dal do služby jaksi proti nám, což je velice tristní a velice smutné pro nás. Co myslíte, bude se Miroslav Kalousek ucházet o funkci prezidenta? Já jsem totiž si říkal, myslím, že ne. Proč on odešel z té sněmovny půl roku před koncem? Já se domnívám, že Miroslav Kalousek má jaksi na sobě toho tolik, což se samozřejmě v rámci volební kampaně vytáhne, že by ho to diskreditovalo a že asi nebude chtít jaksi kandidovat na prezidenta. Konec konců jako poslanec, kdyby byl jako poslanec nebo kdyby se nechal zvolit senátorem, tak by tu kandidaturu měli jednodušší, než když teďka to bude jakási osoba v pozadí. Takže domnívám se, že Miroslav Kalousek asi nebude kandidovat na prezidenta, ale samozřejmě se mohu mýlit a může to být výsledek nějakého zákulisního vyjednávání, že prostě něco za něco a dejte tam Jirdu, ale říkám, kdyby chtěl kandidovat na prezidenta, tak bych spíš si myslel, že by v té politice zůstal, aby byl viditelný, aby se mohl prezentovat, aby mohl něco říkat, aby byl v televizi, aby byl v rádiu, což teďka moc není a jak si tomu té kandidatuře by mu prosil pravý opak. Poslední dotaz. Přímá volba prezidenta. Vy jste tady už mluvil o možnosti rozpadu hnutí ANO a jejich 72 poslanců a ta koalice má 108 poslanců, tudíž tady není ústavní většina. Na druhou stranu už jsou tady z ODS od pana Marka Bendy, ale i od dalších, třeba od TOP 09, takové informace, spíš vypuštěné balonky o tom, že především paní Pekarová, ta žena, vypouští z pusy takové zvěsti, že se vůbec divím, že ji někdo volil. Ale dotaz, nemyslíte si, že do příštích prezidentských voleb by se mohl změnit ústavní zákon o přímé volbě prezidenta, že by se zrušil, že by získali tu ústavní většinu a znova by to volilo pouze těch 281 Übermensch vyvolených? Ty návrhy tady samozřejmě jsou, ale otázka je, jak na to zareaguje český občan. To znamená, kdyby samozřejmě český občan byl jaksi obezřetný, tak ve chvíli, kdy dojde ke změně zákona o přímé volbě prezidenta, tak český občan by změnil tu poslaneckou sněmovnu. V nejbližších volbách. Je potřeba to lidem říkat, je potřeba na to lidi upozorňovat, bacha na to, tady vám chtějí vzít velmi důležité právo, které máte, to znamená přímo rozhodovat o hlavě státu a kdokoliv tuto otázku otevře, tak vám bere vaše právo, vám chce rozhodovat za vás a chce rozhodovat proti vašim zájmům, protože on má svoje zájmy, které velmi často budou odlišné od vás zájmu vašich. To znamená, tento člověk by se měl pro vás stát naprosto nevolitelný. Stačí, že toto vypustí. To znamená, jak to řekne Pekarová, jak to řekne pan Benda, je to úplně jedno. Tito lidé by měli být v české společnosti zarámováni jako lidé, kteří odebírají právo lidem rozhodovat o hlavě státu. To znamená, přímí nepřátelé každého jednotlivého občana České republiky, pokud jde o jejich práva. A je to věcí voliče, aby samozřejmě rozhodl, že tito lidé třeba nebudou v té sněmovně nebo v senátu pokračovat. Tak
Závěrečné slovo pana Jana Skalického. Pane Skalický, uteklo to jako voda, máme po 9. hodině. Já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas. Doufám, že se vám zdraví lepší. Jo, snažím se. A stále. Já se zase za čas ozvu a zase si takhle popovídáme, ano? Moc vám děkuji, děkuji i posluchačům za trpělivost a těším se někdy na shledanou. Na shledanou a dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s bezpečnostním expertem panem Janem Skalickým. A já se s vámi teď loučím a jenom upozorňuji, že zítra budeme mít pořad od 19 hodin z jiného soudku, ale taky velmi zajímavý. A budou tady totiž známí, vám již známí biskupové Timotej a Metoděj. A budeme se bavit nejenom o věcech duchovních, ale budeme se bavit i o jejich tvrdém boji proti tomu koronavirovému fašismu. Takže vy, kteří jste jejich příznivci, tak si to nenechte ujít zítra od 19 hodin. Já se s vámi taky loučím a přeji vám dobrý večer a později dobrou noc.